Jo, předem sorry za kvalitu, ještě nemám softboxy a nestihl jsem to natočit ve dne. A já si myslím, že můžeme jít na video. Takže jo, já vás vítám u dnešního videa. A dnešní video je tady z bráchu. Čau! Jo, už zase. A Jsem tady zase. Dneska jsme pro vás připravili Three Not To Lounge Challenge. Three Not To Lounge Challenge. No nic, já si myslím, že můžeme se vrhnout na to, protože jo, my jsme jediní, co jsme to zatím ještě natočili. Jo, je to strašně originální video, nikdo na světě ho natočil. Jo. Mm-hmm. Na YouTube to bude virální video. Mm-hmm. Můžeme jít na to. Zatím šu. A. Připravili jsme si tady takové videa. Ne, moc. Si tak můžu. Nevadí. Na max. Ne, nesmíme se smát, že? Je to na body. Máš mi rád? Ty máš mi rád? Fuj. Teď už neusnu nikdy. To je letadlo. Já pro ně myslím, že to je nějaký krab. Já myslím, že tam má zadek a prý. Ne. Já se nespomínám. Jo, tohle znám. Remy, come. Remy, sit. Speak. Good boy. What the f is this? Watch your profanity. Right, I'm sorry. Deconets? Wow! To je zakončení jako mých videí. Že jo, proto videa. Ne, jenom si sranu, bo já zakončuju videa úplně luxusně. Určitě. Jo, jo. A i v komentářích mi to dosvědčí. Jo, dosvědčte to, že to není pravda. Je to pravda. Buďte na mé straně. Tak jo, jestli se vám tohle kratší video líbilo. Ne, je mega dlouhý. A jestli byste chtěli další díl, tak tady nazbíráme... 30 lajků. Začneme u 15. 10. 15. 16. 15. 8. 15. 15. Jestli tady prostě bude 15 lajků, tak natočíme další díl. Ještě těžší, než byl tady ten. Jestli to jde, nevím. Jo, určitě. A tenhle díl jsme fakt neviděli, to fakt přísahám. Já vždycky přísahám. Já... Víte co? Já nikdy nepromlužu. Ne. Prostě fakt toho jsme neviděli, no kapa. Nevím, já si myslím, že to bylo teda dobrý, mě to baví tyhle videa. A já si jo, myslím, že by to bylo... Příští díl by mohl být třeba Try Not To Scare. Ne. Jo. Jo. To ne. Prej.
Takže prý na to skáže. Já se bojím prostě. Přece mi, čeho se prosím tě bojíš, když natáčíš video? Takhle my se s váma loučíme. A ty tady prosím vás 15 lajků. 15 tisíc. Ne, 15 lajků. Ne, 15 tisíc se jmenuji, až se z toho pokakaj. Takže 15 lajků, my se s váma loučíme, určitě nezapomeňte dát odběr, like, koment! Jo, to jsem chtěl říct. A ještě zítra, nebo možná ještě dneska, tak je pro vás takový překvapení, nebo hlavně pro mě, protože jedna youtuberka udělá prostě profilovku, nebo prostě víte co. Uvidíte sami, já vám to tady nebudu dál rozebírat. My se s vámi učíme teda a čus! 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 Čus!